Přátelé, mrkněte na krásnou nádhernou gizelku, jak tam vylejzá z úkrytu. Babička náramná, babička úžasná. Ona tak jako dávala najevo, že už by tady šla. Máme tady paviánka, blizoučku. No a myslím si, že začleňovačka krásné babičky s nádherovým ouškem. Nádherné gizelky probíhá dobře. Takhle to holčička, která má nový nález bříšku, která má vlastně jedno ouško o kousek zkrácený, druhý nemá vůbec v rámci rakoviny ouška, měla tam skvamacelulární karcinom, který je u kočiček častý v rámci, když mají nemocné ouška, když tam je rakovinové nádorové onemocnění. No a babička se tady začlenila, trvalo jí to opoznání déle, ale má se fajn, vykukuje. A když tady natáčím, tak ona pomaličku jakoby přichází i se podívat, rozkoukat za tetou, pomalinku jako dává najevo, že se třeba slastně protahuje. Takže já bych to neviděla tak dramaticky do budoucna. Horší je to se zdravíčkem, to nám může kdykoliv vlastně nějakým způsobem zareagovat to tělíčko na jednu či druhou stranu. My jsme totiž měli zánětek v tělíčku, ten se zlepšoval, pak nám vylítl zase nahoru, byť by byla pokrytá antibiotikem, takže dostala ještě jedny léčky, uvidíme, jak to dopadne, pak se tam objevil ten nález bříšku, může, nemusí něco znamenat. Přátelé, mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.